Hezký den. U sledování zpráv televize MGTV vás dnes vítá moderátor Rostislav Bayer. Most na Ratiborské ulici, který byl v posledních týdnech uzavřen kvůli rekonstrukci, byl na konci minulého týdne slavnostně otevřen pro veřejnost. Rekonstrukce nepřinesla pouze nový povrch, ale také zvýšenou bezpečnost, a to nejen pouze pro řidiče, ale také pro chodce. A jak samotná oprava probíhala a co si o tom myslí místní obyvatelé, to nám už poví Tomáš, který se nachází na místě a já mu právě předávám slovo. Zdravím všechny diváky MGTV a děkuji Rosťovi ze studia. Právě se nacházíme na Ratiborské ulici v Opavě na nově zrekonstruovaném a postaveném mostě. Tento most se zrekonstruoval od ledna, byl už zrekonstruovan po několikáté, ale letos proběhla demolice a výstavba nového mostu. Ten byl řidičům zpřístupněn na přelomu listopadu a října. Tento most po uzavírce se muselo objíždět po ulici Pekařské, která byla v té době velmi vytížená. Proto řidičům se velmi ulevilo, když tady tento most opět otevřeli. Výstavba nového mostu trvala zhruba 10 měsíců a demolice tohoto mostu trvala nějakých 14 dnů. Bylo to po povodních v roce 2024. Oprava a výstavba nového mostu na Ratiborské ulici v Opavě vyšlo zhruba na 55 milionů korun. Investorem celé stavby bylo Ředitelství silnic a dálnic, které projekt financovalo ze státních prostředků. Samotnou stavbu nového mostu provedla firma POR, vítěz veřejné zakázky. A teď se pojďte podívat, co si o tom myslí obyvatelé Opavy. Dobrý den, máme tady paní Pavlu. Dobrý den, pane Tomáši. Dobrý den. Co víte o tady tomto mostě? Tento most byl postaven asi před 60, ten je teďka čerstvě nový, ale předtím asi před 60 lety. Tu byl celý ocelový most, myslím, že byl kousek posunut a nejsem si jistý. Spojuje Opavu město s Kateřinkama a Kateřinky kdysi byla samostatná obec. To, co tady vidíte, to je všechno nový. Tady byly malé domečky, to se v 60. letech, začátkem 70. let, ale koncem 60. všechno zbouralo a postavilo se nové kateřinské sídliště samej panelák. Co víte o tady tomto mostě? Já hodně. Můžu vám říct, zažila jsem povodně v 97. a ta voda tekla přes to zábradlí takhle. No teď já jsem z Kateřinek, takže já to mám z první ruky, filmovala jsem si z okna, jak teče voda, jak to začalo, jak hasiči začali jezdit na těch člunech. Kdybyste měla zhodnotit nebo srovnat, jaké povodně byly horší, jestli v tom roce 97, nebo kdy to bylo, nebo v tom roce 2024? Já to nemůžu až tak srovnat, protože jsem nebyla přímo v tom. No ale to si myslím, že možná byly horší tady tyto, ale co se týče rozbití, tak chodníky byly tak dobře udělané, že nevypadávaly kachličky. V tom 97. to bylo domino. Všechny ty kachličky, tak jak padaly, to bylo domino. Dotkla se vás nějak oprava tady toho mostu, nebo nějak jste Dotkla, že jezdím autem, tak se musel jezdit objížďkama, no, ale zaplať pámu to udělali rychle. No a teďka už se dá jezdit a vidíte, že dneska těch aut je, že tady je i teďka velký provoz a to ještě, myslím, lidi nejezdí z práce. Jak se ta oprava promítala ve vašem každodenním životě? Jestli jste nějak to musela objíždět, nebo co se stávalo? Já jezdím trolejbusem, autobusem, vůbec nic. Mně osobně to neumazovalo vůbec. A věděl jste, kolik aut tak denně projede tady tímto mostem? No to nevím, no ale tak 1000 určitě. Já jsem myslím, někde četl údaj 13 000. 13 000, ano, je to správně. Tímto děkujeme za rozhovor, přeji hezký zbytek dne. Děkujeme, nashledanou. Tak jste to slyšeli, co si o tom myslí obyvatele Opavy. Děkuji za pozornost, Tomáš Kubín, MGTV.
přeji hezký zbytek dne. Ať máte za jedného všichni.